Margarito, moje drahá, nejhezčí si stejně. Zasvitu luny. Když míjíš luny. Když paprsek na tebe sahá. O, Margarito, drahá. Myslím na tebe stále. Jak stála si v onom sále? Hele, kuře. No. Už mi nepiš ty dopisy. Já stejně neumím číst. A proč jsi mi to neřekla jako dřív? Ale mě to náhodou docela inspiruje, rozumíš? Mě to vlastně ani nevadí, že neumíš číst. Mě to teda trochu vadí, že nevím, co je v tom napsané. Jsou strašně dlouhý dopisy. Žádná jiná pozná takové dlouhý dopisy nedostává. To je znamení, ne? Podle mě. Já ti to přečtu. Ale já nevím, kuře, mně přijde, že jsme každý úplně vody. A to něco bude. Mě taky moc nerozumím, víš, jako často. Ty prostě mluvíš dvěma slovama, nevím, no. Protože divnejma, nebo protože pro chytrý lidi, nebo tak. Jo, neodcházej, drahá. Buď na něj přece, láskavý. Jak nám to vysvětlíš, ty naše zrzavá bojatá lavička? Tebe už taky jde ta senilita. Takže... Je to blondáček motově. Vidíš ten rozdíl? Mám ho vůbec s tebou. No, pojďme se věnovat. Drahoušku, my s tatínkem to s tebou myslíme dobře. Dobře, říká maminka. A proto se na tebe nezlobíme. Vůbec! Žán! Rákosko! Tatínek, jenom tady prožbují, aby tě tady na kolejích jistě nesebezal. Víš, co to je? To je naše hrděná rákoska! Určitě nechci se posadit. Navrhuju jednoduchou věc, drahoušku. Tady náš synáček napíše poslední dopis, v něm to všecko vysvětlí. Vysvětlí. A bude konec. Můžeme tam. No? Myslela jsem, že do té obálky můžeme přihodit i nějakých pár peněz. Ať ta holka brzo zapomene, ne? Thank you.